Odehrávaly se v biblických časech skutečné zázraky? Jsou výbuchy sopek na ostrově Bali řízeny vyšší mocí? Lze krvavými oběťmi získat přízeň nadpřirozených sil? Proč se některá těla zemřelých nerozkládají ani po mnoha staletích? Pátrejme po stopách těchto vzrušujících otazníků a pokusme se poodhalit skrytá tajemství naší planety. V půvabném městečku Candelaria na východním pobřeží ostrova Tenerife je v tamní bazilice vystavena podivuhodná socha Černé Madony. Již před více než 600 lety byla považována za mocné zřídlo zázraků a stělesnění nebeských sil. Snad právě proto v roce 1599 papež Klement VIII. Jmenoval panu Candelárskou ochránkyní Kanárských ostrovů a za tu je považována dodnes. Tradici jejího uctívání ale obklopují četné nejasnosti. Nezrodila se totiž, jak bychom očekávali, v úrodném podhoubí katolické církve, ale v samém lůně pohanského národa Guanchu, žijícího na úrovni doby kamenné. Každý rok v předvečer 15. srpna se v Candelárii koná uchvacující náboženská slavnost. Tisíce poutníků ze všech částí ostrova putují k bazilice. V úžasném vedru pěšky překonávají údolí i strmá úbočí hor, aby na vlastní oči zhlédli lidovou hru připomínající tajemnou historii objevení sochy. Podle legendy jednoho dne roku 1392 za kalného rozbřesku hnali dva Guančové stádo koz k pláži poblíž Chimisai. Při východu z rokle začala být zvířata náhle neklidná a odmítala jít dál. Jeden z mužů šel na průzkum. V matném světle úsvitu zahlédl na malé skále u moře postavu ženy s dítětem na rukou. Protože mu obyčej nedovoloval setkat se a hovořit s cizí ženou uprostřed pustiny, pokoušel se jí dát znamení, aby ustoupila z cesty. Když nedostal odpověď, zvedl kámen a chtěl jej hodit jako výstrahu. K jeho údivu to nebylo možné. Ruka odmítala poslušnost a navíc si při pohybu vykloubil rameno. Druhý z pastevců vzal do ruky nůž. Madonu nezranil, ale jeho vlastní prst začal silně krvácet a rána se nechtěla uzavřít. Přivolaný král, takzvaný Mensej, dorazil na místo druhý den, aby fascinující sochu prozkoumal. Nikdo z jeho družiny se však Madony neodvážil dotknout. Teprve oni dva pastevci sebrali odvahu a sochu uchopili. Ve stejný okamžik zraněný prst přestal krvácet. Král, šokován tímto zázrakem, se Madoně poklonil a nechal ji přenést do svého sídla. Guančové samozřejmě neměli ani ponětí o křesťanské tradici. Sochu pojmenovali Čachirachy, paní světa, a uložili ji na ovčí a kozí kůže do jeskyně poblíž Gýmaru. Zde byla uctívána až do roku 1826, kdy svatyni vyplavila povodeň a velké vlny odnesly Madonu na širé moře. Tato podivná historie před nás klade nejednu otázku.
Jak je možné, že se socha svaté Panny ocitla na Tenerife více než 100 let před prvním přistáním španělských dobyvatelů a jejich kněží? Pocházela snad z některé potopené lodi a vyplavilo ji moře? Proč se v tomto případě neroztříštila o pobřežní skály a slaná voda vůbec nepoškodila oděv? Jak si vysvětlit mnohé zázračné události, které jsou soše připisovány? Dokonce i dnes uctívaná kopie vykazuje neobyčejné vlastnosti. Zasloužila se o mnohá zázračná vyléčení a když při výbuchu sopky se na baziliku valily masy žhavé lávy, zůstaly jako na povel stát těsně před chrámem. Máme tedy věřit v nadpřirozený původ objevené sochy? Podobná živelná katastrofa, doprovázená zázračnými jevy, byla hned několikrát zaznamenána na ostrově Bali. V oblasti Kintamány se tyčí sopka Batur. Na počátku století neustále vypouštěla bílý kouř a hrozila výbuchem. Obyvatelé vesnic na samém úpatí kráteru ale byli přesvědčeni, že bohyně Devi je ochrání před záhubou. Roku 1905 došlo k strašlivé erupci. Žhavá láva se prudce valila do údolí. Na útěk nebyl čas. Divoké ohnivé proudy dorazily těsně k vesnici a jak dokazuje tato historická fotografie, těsně na jejím okraji pouhých pár centimetrů od svatyně zasvěcené právě bohyni Devi se zastavily. Událost bychom mohli považovat za náhodu, nebýt toho, že se její scénář v roce 1917 do písmene přesně zopakoval. Láva tryskala po stejné trase a opět jako na povel zastavila před svatostánkem. Vesnice i tentokrát byla zachráněna. Daleko trpčí příchuť má jiný zázrak spojený s místními sopkami. Toto je matka všech baliských chrámů, svatyně Besakých. Její majestátné budovy se rozkládají na svahu posvátné sopky Gunung Agung a neustále přitahují davy věřících, kteří přinášejí obětiny svým bohům. V roce 1963 se právě zde konal odvěký obřad očištění vesmíru Eka Dasa Rudra. Podle zásady zakotvené v posvátných knihách Lonta je tento rituál nutné uspořádat v každém století, vždy v roce zakončeném dvěma nulami. Ovšem podle baliského lunárního kalendáře, který začíná rokem 78 našeho letopočtu. Rok 1963 takovým rokem ale nebyl. O konání obřadu bylo rozhodnuto spíše z politických než náboženských důvodů. Mnozí kněží varovali, že takovéto porušení svaté tradice může rozhněvat božstva a vyvolat krutý trest. Bohužel se nemýlili. Přesně v okamžiku zahájení rituálu Gunung Agung vybuchla. Okolí bylo zasypáno popelem, žhavá láva zalila obrovskou plochu úrodné půdy a rozpoutalo se zemětřesení. Katastrofa si vyžádala tisíce mrtvých. Životy mnohých obětí mohly být zachráněny, ale věřící přesvědčení, že se božstvo zlobí právem, neutíkali. Pokorně klečeli, modlili se a odevzdaně čekali na trest smrti pod záplavou vřelé lávy. Nezlomná víra v neomezenou moc nadpřirozených sil vede ke snaze získat jejich pomoc a přízeň prostřednictvím darů a obětí. Hinduisté doufají, že úpěnlivé prosby a upřímné modlitby obměkčí příslušná božstva a přimějí je k vykonání zázraků. Je však nezbytné projevit bohům úctu pokorným chováním a odevzdáním patřičné obětiny. Proslulý opičí chrám v starobylém městě Váranásí je zasvěcen Šivově manželce Durze. Ta může být ochránkyní rodinného štěstí, ale je-li rozlobena, také krutě zamíchat kartami lidských osudů. A právě v její svatyni jsme byli svědky dnes již ojedinělého obřadu. Žena, jejíž dítě onemocnělo, přišla požádat Durgu o pomoc a na důkaz své oddanosti se rozhodla obětovat kozu. Ale to nestačí. Celou cestu od vesnice k oltáři se musí každou chvíli vrhnout k zemi a prosit Durgu o milost.
Na nádvoří zatím vrcholí přípravy k prolití krve nevinného zvířete. Navzdory závažnosti chvíle se strhne hádka o výši honoráře pro chrámového zřízence. Ten se navíc ukáže být velice nešikovný. Kozu se mu nedaří zabít první ránou. To může být znamením, že bohyně odmítá oběť přijmout. Nevíme, zda přání zoufalé matky bylo po této krvavé úlitbě vyslyšeno, ale domorodci tvrdí, že rituál většinou přinese očekávaný důsledek v podobě zázračného uzdravení. Spolehlivé důkazy o zázraku však nemáme. Za to v našem posledním případě ano. Vypravili jsme se za ním do malé polské vesničky Češkov nedaleko Miliče. V kryptě zdejšího kostela Jana Křtitele již přes 200 let odpočívá tělo kněžny Kateřiny Ludvíky z Lachovic a stále se odmítá poddat hnilobě. Na celém světě bylo zaregistrováno již více než 100 obdobných zázraků. K nejproslulejším patří tělo Bernardety Lurdské, které stále vypadá tak, jak ji v roce 1897 pohřbili. Většinou se jednalo o zcela výjimečné osobnosti, později prohlášené za svaté. Případ kněžny Kateřiny je však jiný. Její život byl poznamenán hříchem. Nevíme, co všechno měla na svědomí, že sám papež jí doporučil, aby v Češkově postavila kostel. Nechala vybudovat hned dva. Jeden protestantský, který později byl zničen požárem a opraven až v našem století, a druhý katolický. V tom zřejmě, aby se přiblížila světicím, mají všechny madony na stěnách a obrazech její tvář. A to i přesto, že ještě před sňatkem porodila dítě a když ji muž začal nudit, požádala o rozvod a vzala si mladšího. Výjimečnou zůstala i po smrti. Její tělo si zachovalo původní vzhled, přestože nebylo mumifikováno a pozůstalí ho pohřbili spolu s dalšími mrtvými členy rodiny do krypty pod oltářem. Zpráva o zázračném přetrvávání pozůstatků začala na počátku našeho století přitahovat spoustu zvědavců. Návštěvníci proudili do krypty a narušovali atmosféru hrobky. Snad právě to způsobilo, že v posledních letech se na tváři kněžny přece jen projevil zub času. Tělo ale jeho zhoubnému útoku stále odolává. Proč tomu tak je, nevíme. O mikroklimatu rozhodně nelze hovořit. Krypta je osvětlena malým nezaskleným oknem, jímž proudí dovnitř studený vítr, déšť či sníh. A ostatní mrtvá těla v dalších rakvích se již dávno rozpadla na prach. Jen hrdá kněžna jakoby zázrakem přetrvává. Slovo může mít neuvěřitelnou sílu. Jeho prostřednictvím lze nejen tvořit, ale i zabíjet. Svědčí o tom pozoruhodné události a nevysvětlitelné úkazy doprovázející vykopávky na posvátných místech a v hrobech prastarých civilizací. Někteří archeologové, kteří vnikli do kletbou chráněných prostorů, byli záhy postiženi nečekaně krutými ranami osudu. Snad nejznámějším a nejděsivějším je příběh lorda Carnarvona. Tento pozoruhodný a nesmírně bohatý muž se spolu s Howardem Carterem podílel na objevení hrobu faraona Tutanchamona. Vykopání této jediné nevyloupené hrobky v údolí králů přineslo nejen poklady nesmírné ceny, ale svým objevitelům i pověstnou kletbu faraonů. Téměř 20 vědců, badatelů a archeologů, kteří se zabývali výzkumem Tutanchamonova hrobu anebo jeho mumie, zemřeli na nevysvětlitelné zdravotní potíže anebo za záhadných tragických okolností. Podobně skončila i výprava profesora Spindena na Jukatánu. Předák McClure a dělník, kteří jako první vstoupili do hrobu majských velmožů, skonali v ukrutných bolestech, aniž se podařilo zjistit příčiny jejich smrti. Šňůra obdobných četnými svědectvími prokázaných příhod s kletbou
byla zaznamenána na mnoha místech Tichomoří. Zdá se, jako kdyby neviditelní hlídači důsledně střežili svatyně a prastaré hřbitovy kněží a panovníků. Na ostrově Bora Bora se úřady rozhodly vybudovat novou silnici. Její trasa vedla přes posvátné prostory, v jejichž blízkosti se nacházely hrobky králů. Dělníci měli vyzvednout pozůstatky a uložit je na dno jeskyně v horách. Ale každá živá bytost, která se přiblížila k pohřebišti, byla postižena převracením očních víček anebo jinou nečekanou indispozicí organismu. Muzeum v Honolulu chtělo získat umělecké předměty uložené u kostí zemřelých. Ale vyslaní experti dostali vysoké horečky a začali blouznit. Hrobka byla uvedena do původního stavu a cesta pro jistotu vedena jinudy. Tajemní strážci bdí dodnes nad důstojností některých polynéských chrámů, nazývaných Marae. Uvnitř nízkou hradbou kamení ohrazeného obdélníku se nachází stupňovitá základna Ahu, používaná jako oltář. Na tomto místě se lidé setkávali s nadpřirozenými silami i s duchy svých předků. Kněží zde prováděli obřady k usmíření bohů a občas také prolévali krev zajatců. Celý prostor je prý stále obklopen magickou mocí. Každý, kdo poruší přísné tabu a přiblíží se k Marae s nečistým úmyslem, bude náležitě potrestán. Tato pověra se podivuhodně naplňuje. V roce 1993 si skupina turistů prohlížela kamenné oltáře určené pro lidské oběti. Jeden z mladíků položil hlavu do žlábku, přesně tak, jak zde leželi před stovkami let zajatci a čekali na smrt. Ještě téže noci znesvětitel chrámu zjistil, že nemůže pohnout hlavou, kterou pronikala silná bolest. Lékaři si s chorobou nevěděli rady. Teprve jeden starý místní kněz doporučil, aby mladík vykonal patřičný ceremoniál a přinesl oběti bohům Hejau, jako výraz své prosby o odpuštění za posměšky na posvátném místě. Po obřadu došlo opravdu ihned k uzdravení. Skutečným vrahem na kolech se stal sportovní kabriolet značky Phaeton, který se nechal na zakázku vyrobit habsburský panovnický dvůr. V novotou vonícím automobilu byl 28. července 1914 zastřelen arcivévoda František Ferdinand s manželkou. Vůz získal velitel 5. rakouského sboru generál Potiorek. Za 3 týdny přišel o velení, posléze i o rozum a skonal v Chudobinci. Jeho pobočník jezdil s kabrioletem jen 9 dnů, pak srazil 2 chorvatské rolníky a sám se při havárii zabil. V krátké době vůz 5krát změnil majitele a každého připravil o život. Kdyby byl kabriolet Phaeton postaven před soud, obžaloba by jej mohla právem obvinit z vraždy 16 osob a z rozpoutání první světové války. Šňůra obdobných tragédií obepíná jako oprátka i půvabný zámeček Miramar na jadranském pobřeží nedaleko Terstu. Na přání císaře Františka Josefa jej postavil architekt Karel Juncker jako dárek pro arcivévodu Maximiliána. Zámecký pán se ze svého jedinečného sídla neradoval dlouho. Přijal nabízenou korunu mexického císaře, což ho nakonec přivedlo před popravčí četu. Jeho žena Charlotte se ještě předtím vrátila do Evropy, kde záhy propadla šílenství. Na Miramaru se usídlili Maximiliánova švagrová rakouská císařovna Alžběta a její syn Rudolf. V roce 1889 v Majerlingu u Vídně spáchal Rudolf pravděpodobně sebevraždu. Jeho matku ubodal k smrti šílenec v Ženevě. Nový majitel František Ferdinand, jak už jsme řekli, padl rukou atentátníka v Sarajevu. Po první světové válce získal zámek vévoda z Aosty. Za podporu Mussoliniho byl jmenován místokrálem Etiopie.
Na výsluní se nevyhříval dlouho. Padl do britského zajetí a zahynul ve vězení v keňském hlavním městě Nairobi. Ani německým a později spojeneckým velitelům, kteří za druhé světové války Miramar obsadili, se nevedlo lépe. Většinou zemřeli dříve, než si stačili rozbalit polní. Generály Bryanta Moora a Bernice McFaddena skolil infarkt. Generál Freyberg z Nového Zélandu si jako první uvědomil tu neuvěřitelnou řadu tragédií. Každý z vládců Miramaru skonal nepřirozenou anebo náhlou smrtí daleko od své vlasti. Freyberg chtěl přežít a vrátit se domů. A tak pohrdl pohodlím přepichového zámku a nechal si postavit velitelský stan v přilehlém parku. A právě to mu snad zachránilo život. Za jednu z nejúspěšnějších jasnovidkyň 20. století je považována Jean Dixonová. Již v roce 1952 prorokovala zvolení Johna Fitzgeralda Kennedyho prezidentem a jeho tragickou smrt. Při modlitbách prý náhle viděla Bílý dům. Mladý muž s modrýma očima stál ve dveřích budovy a slyšela hlas, který jí sděloval, že demokrat, který bude v roce 1960 zvolen za prezidenta, se stane v období svého působení obětí atentátu. Tento příběh je světoznámý. Téměř utajeno však zůstalo, že předpověď vražedného útoku mohla být dokonce úředně ověřena. U okresního soudu v Litoměřicích se o to pokusil dnes již zesnulý jasnovidec. Jedním z mála svědků této události je paní Marie Dvořáková. V roce 1960 jsem byla zaměstnaná zde u okresního soudu v Litoměřicích. Mé náplní práce bylo mimo jiné ověřování podpisů na kupní smlouvy a opisů různých úředních dokladů a listin. Bylo to v době předvolební prezidentské kampaně ve Spojených státech amerických. Tehdy za mnou přišel jeden muž a požádal, a jestli bych mu neověřila sen. Byla jsem na rozpacích a řekla, že těžko mohu něco podobného ověřovat. Ale muž na mě naléhal a tvrdil, že měl již několik snů o politických osobnostech, které se mu vždycky vyplnily, ale že mu to nikdo nevěří, že se proto rozhodl požádat o ověření svého snu. Abych projevila dobrou vůli, zašla jsem do zprávy zeptat se, zdali bychom mohli učinit výjimku. Samozřejmě, že to bylo zamítnuto. V popisu snu bylo napsáno, že prezidentem Spojených států bude zvolen John Kennedy, ale že nedožije volebního období, protože bude zavražděn. Na břehu Gangy v starobylém indickém městě Váranásí žije proslulý věštec Nela Baba. Z čar na dlani dovede vyčíst pravděpodobný osud člověka a prostřednictvím astrologických praktik určit správné datum sňatku i dalších rodinných událostí anebo obchodních jednání. Občas jako jasnovidné médium pomáhá policii vyhledávat pohřešované osoby a vyřešit složité kriminální případy. Právě jeho zásluhou byly dopadeni pachatelé velké série přepadení. V roce 1994 zachránil životy 8 dívek, když odhalil naprosto neomylně sklepení domu, v němž únosci věznili své oběti. Jasnovidecké schopnosti ale nemusí být doménou pouze profesionálních věštců. Často je prokazují i příslušníci kmenů, které se jen velmi zřídka stýkají s civilizací. Zdá se, že drsné přírodní podmínky a naprostá absence spojovací techniky podporuje rozvoj něčeho, co bychom mohli nazvat vnitřním zrakem. Citliví jedinci pak dovedou v myšlenkách překonávat obrovské vzdálenosti a poodhalit, jaké události se právě odehrávají třeba na druhém konci zeměkoule. Pozoruhodné svědectví o tom přináší i bývalý veterinární lékař Mezinárodní organizace pro zemědělství a výživu OSN FAO, dr. Pavel Kočandrle. Bylo to
V lednu 1978 jsem zažil velice zajímavou příhodu, a sice bylo to v centrální části Sahary ve pohoří vulkanického původu jménem Hogar. Dostal jsem se tam na několik dní pracovně a doprovázela nás jedna poměrně dost rozsáhlá skupina místních domorodců, mezi kterými byl jeden velice zajímavý Tuarek. Ten měl takovou nějakou zvláštní schopnost věštce a každý večer prakticky někomu ze skupiny vždy něco zajímavého vykládal. A on praktikoval tu své věštby vždycky z otisku ruky v písku. Uhladil před sebou písek, vyzval vždycky někoho z té skupiny, který tam otiskl svou ruku, a dotyčnému potom odpověděl, případně diskutoval s ním na dané otázky a tak podobně. A to trvalo několik dnů a já jsem jeden den prostě najednou měl takové nutkání neodolatelné jít a tu ruku mu tam otisnout. A počkal jsem si na okamžik, kdy uhladil písek, já jsem seděl těsně za ním, a stal jsem a bez jakéhokoliv vyzvání a jsem mu otiskl před něj, před jeho skřížené nohy, ruku do písku. Podíval se na tu stopu v tom písku, otočil se, kdo to byl, podíval se na ní zpátky, zarazil se, něco rozčileně říkal z té své skupině, samozřejmě čemu jsem nerozuměl. A na můj dotaz po chvilce, co tam teda v mém osudu vidí, nechtěl odpovědět, ale francouzským samozřejmě mi vysvětlili, že je to taková dost nepříznivá, že by to byla nepříznivá odpověď a že se zdráhá. No nakonec si dal teda říct a dozvěděl jsem se asi v tom smyslu, že můj syn toho dne ráno měl úraz, který byl způsobeným vozidlem, nebyl schopný definovat, co to je za vozidlo, nebyl schopný popsat, bylo to nějaké vozidlo, říkáte, auto, že to nebylo, ale že to jako tady jezdí, že to má motor. A s tím, že v nemocnici ještě podotknul a že se uzdraví a že se to stalo v naší zemi, tam odkud pocházíme. A tím tak nějak ten večer tak pro nás skončil takovou nervozitou. No, po návratu do našeho města, kde jsme bydleli asi, bylo tam odtud asi kolem takových možná 2500, 3000 kilometrů v Anabě, jsme dostali zprávu, že náš syn skutečně utrpěl zranění, že se dostal do nemocnice a že ho přejel vysokozdvižný vozík. V Medanu na indonéském ostrově Sumatra je vybudován nádherný čínský chrám, největší svého druhu v zemi. Již v okamžiku vysvěcení byl prý obdařen neobyčejně silnou koncentrací magických sil, které vyvolávají četné zázraky a bedlivě střeží nedotknutelnost jednotlivých božstev. Samotný vzhled svatyně odpovídá jejímu významu. Rozložitou budovu zdobí působivé sochy létajících draků a samotný vchod do svatyně hlídá sveřepě se tvářící dvojice obrovských lvů. V zadním traktu zasvěceném Budhovi se téměř nepřetržitě konají náboženské obřady. Noví adepti víry pod vedením moudrých a přátelských mnichů prospěvují posvátné mantry, modlí se a meditují. Prostor je nasycen podmanivou atmosférou touhy po pravdě a čistotě. Věčně znepokojenou lidskou duši zde záhy sevře konejšivá náruč klidu, míru a zvláštního pocitu vyrovnání. I příslušník jiného vyznání se smí nerušeně těšit z těchto darů. A nikdo mu nebrání snímat jednotlivé rituály kamerou. To, co má zůstat skryto, se nachází v jiné části chrámu. Prostranství okolo oltářů se sochami tradičních čínských bohů prý střeží tak mocné magické síly, že veškeré pokusy o pořízení snímků jsou marné, co si neviditelného nedovoluje zobrazit tato posvátná místa. Na každý pád je však fotografování a filmování těchto sošek přísně zakázáno. S laskavým pochopením představitelů svatyně jsme výjimečně získali povolení vstupu i s kamerou.
Oproti jasnému mnoha světly rozářenému buddhistickému traktu je tato část chrámu téměř zcela ponořena v tajuplném šeru. To ještě více umocňuje představu výjimečně silné předurčenosti k mystickým a spiritistickým úkonům. Většina příchozích ostatně stále pevně věří v účinnost staré čínské magie, v nezlomnou moc kouzel a zaklínání, v existenci duchů a neviditelných bytostí. Pobývali jsme ve svatyni celou hodinu a nezaznamenali nic výjimečného. Jen záznam z kamery byl občas přerušován nevysvětlitelnými záblesky a především podivnou neostrostí obrazu, jako kdyby sochy byly skutečně zahaleny v šerosvitném opalu. O existenci skrytých sil nás to ale tak docela nepřesvědčilo. Zdá se, že zdroj těchto zdánlivě nepochopitelných technických problémů musíme hledat především ve vysoké vlhkosti a nečistotě ovzduší. Nesmíme totiž zapomínat, že v chrámu neustále doutnají desítky a možná i stovky vonných tyčinek. Právě jejich splodiny a namodralý dým zřejmě na záběrech vytvářejí onu tajemnou mlžnou clonu, kterou lidské oko v polotně téměř neregistruje, ale citlivá kamera si s ní nedovede poradit. V jiných chrámech jsou ale zázračné účinky neznámých sil daleko zřetelnější. Kostel svatého Jiří na severozápadě jordánské Madaby je vybudován na základech původního byzantského chrámu. Starobylé sloupoví obklopuje novodobější zástavba s typickými pravoslavnými malbami. Na podlaze se dodnes zachovala unikátní mapa svaté země z poloviny 6. století. Rozsáhlá mozaika zobrazuje krajinu od Egypta po fénické pobřeží. V roce 1976 se v posvěcených prostorách chrámu přihodila neuvěřitelná věc. Před zraky mnoha svědků se náhle změnil vzhled jedné z ikon. Představený kostela otec Spiro si na tento zázrak dobře vzpomíná. Tento obraz byl původně umístěn spolu s ostatními nahoře v chrámu. Dne 26. února roku 1976 k nám přijel představený z Damašku, aby křesťany z Madaby pomazal svatým olejem. A právě onu neděli se to stalo. Z obrazu náhle začalo vyzařovat pronikavé světlo a vycházely z něho paprsky různých barev. Černá, červená, žlutá, růžová, zelená. Prostě různé barvy a uprostřed nich se na obraze nenadále objevila ruka neviditelné postavy. Tajemná ruka, která tam dříve nebyla. Když to lidé spatřili, začali dojetím plakat a ve vytržení se ptali, co se to stalo s tímto obrazem. A stále se nechápavě dívali na tu záhadnou třetí ruku. Případ byl oznámen patriarchovi z Jeruzaléma a ten povolal biskupy, aby u obrazu svaté matky každý den sloužili mše. A potom začalo přicházet velmi mnoho lidí. Všichni chtěli vidět zázračný obraz a modlili se zde. Od té doby až do dnešního dne Panna Maria plní veškerá přání vyslovená v upřímné modlitbě před jejím obrazem. Nevíme, proč a jakým způsobem se na obraze objevila ta podivná třetí ruka. Je to snad zvláštní znamení pro náš osud od Panny Marie a jejího syna, našeho pána. Modlíme se tedy k ní a ona oroduje za nás u svého syna, u Boha a naplňuje nás štěstím, klidem, mírem a vším, co si kdokoliv z nás přeje. Všichni, kteří jí sem přicházejí navštívit, mohou doufat, že je naše svatá matka osloví a vyslyší. Zázračná Madonna z jordánské Madaby není jediným obrazem, který vznikl bez malíře a žije jakoby vlastním životem. Obdobná díla jsou známá i z jiných koutů světa. Ve čtvrtek 9. března roku 1995 se městečko Pruškov poblíž Varšavy probudilo do jitra s puncem zázraků. Dům číslo 35 v Zahradní ulici prožil v noci neobvyklou proměnu. Aniž si toho zpočátku kdokoliv všiml, z původně čirého okna v prvním patře začala do ulice schlížet laskavá tvář ženy s korunou na hlavě a výraznou svatozáří.
Obraz rozhodně nevznikl lidskou rukou. Byl vytvořen neznámým procesem a vykazuje zcela unikátní vlastnosti. Jako první jej zahlédla sousedka paní Piotrovská. Zevnitř pokoje nebyla totiž záhadná Madonna vůbec vidět. Sklo ze zadní strany bylo naprosto průhledné. Rodině Valických, která domek obývá, se nepodařilo obraz odstranit běžnými čisticími prostředky ani kyselinou. Po zaschnutí se tvář Madony objeví vždy znovu. Nepomohla dokonce ani ostrá stěrka, připomíná pan Valický. Zdá se, jakoby obraz byl nedílnou součástí struktury skla. V celém světě je známo několik podobných tajemných výjevů na okenních tabulkách. Vždy se ale jedná o tváře zcela konkrétních lidí, jejichž snímky se záhadným způsobem přenesly na sklo při úderu blesku anebo při jiném silném světelném výboji. Byly tedy naexponovány jako odraz zcela reálné situace. Zázrak z Pruškova si ale takto vysvětlit nemůžeme. Po řadu měsíců pokoj prokazatelně nikdo neobýval a oné noci nebyla v okolí zaznamenána žádná bouře ani blýskání. S pomocí paní Barbary Novackiewicz jsme však objevili jeden velmi zajímavý fakt. Na prvních novinářských fotografiích záhadného výjevu na skle nelze přehlédnout velmi podobné vyobrazení Panny Marie vystavené za vedlejší okenní tabulí. Je pruškovská Madonna přetvořenou a notně zvětšenou reflexí tohoto svatého obrázku a vznikla tedy nám sice neznámým, ale přece jen přirozeným způsobem. Otázka zůstává nezodpovězena. Nikdo si již totiž nedokáže vzpomenout, zda svatý obrázek byl do okna umístěn ještě před, anebo až po objevení se Madony na skle. Ve starobylém pobřežním městě Gdaňsku v kostele svaté Trojice je již po více než 400 let vystavena divotvorná socha ukřižovaného. Původně zavřené Ježíšovy oči se jako varující memento široce rozevřou vždy před tím, než město postihne válka či jiná pohroma. Jak dokazují záznamy v archívech, již samotné okolnosti vzniku této jedinečné sochy jsou obklopeny četnými nejasnostmi. Kostel svaté Trojice vznikl na sklonku 15. století zásluhou nesmírného úsilí řádu františkánů, kteří sami prováděli většinu prací a vytvářeli vnitřní výzdobu. Zvláštní krásou vynikalo především řezbářské dílo bratra Laurence. Jeho umělecký talent ocenil i převor kláštera a zadal mu vytvoření největší chrámové sochy, ukřižovaného. Kříž s Ježíšem měl viset nad hlavami věřících, aby jim připomínal bolest toho, kdo trpěl za jejich hříchy. Traduje se, že mnich se po celé měsíce postil, vytrvale modlil a pracoval. Obrovský kříž s 2,5 metru vysokou sochou byl hotov na velikonoční svátky. Gdaňští věřící dosud takového Ježíše nespatřili. Kristus zde byl předveden v až nelidských mukách. Výraz ve tváři vyvolával pochybnosti, zda trpící na kříži už zemřel nebo ještě žije. Ten pohled naplněný obrovskou bolestí nebylo možné dlouho vydržet. Zasahoval do svědomí i těch nejzatvrzelejších hříšníků. Ti, kterým výraz tváře ukřižovaného nedával pokoje, přinutili bratra Laurence, aby oči sochy uzavřel. V době druhé války se Švédy si obyvatelé všimli, že ukřižovaný se na ně opět dívá otevřenýma očima. A stejná situace se ještě několikrát opakovala. Vždy v době, kdy Gdaňsk prožíval mimořádně těžké chvíle, víčka ukřižovaného se zvedala krátce před tragickými událostmi, například v roce 1734 při obležení města anebo v době napoleonských válek. Konzervátoři tvrdí, že v období mezi dvěma světovými válkami měl ukřižovaný Kristus oči zavřené. Jaké byly před vypuknutím druhé světové války, se bohužel neví. Za to je možné se přesvědčit, jak vypadají dnes. Doširoka rozevřené mají v sobě něco vzrušujícího a zvláštního zároveň. Před čím nás opět varují? Je
Jasně zářící postava Madony se zjevila i v prostorách tohoto malebného kostela v maďarském Karacsondu. Poprvé ji spatřil kostelník Josef Čekmány. Na sklonku léta roku 1989 byl pak touto milostí obdařen restaurátor Károly Ligety. 3. září jsem pokračoval v restaurování hlavního oltáře a velkého obrazu nad ním. Chystali jsme se již rozebrat lešení a tak jsem chtěl udělat snímky, které by dokumentovaly postup prací. Zároveň jsem chtěl doplnit své osobní album. Požádal jsem proto taxikáře, který mi do Karacsondu přivezl nářadí, aby mě také vyfotografoval. Dal jsem mu kameru, myslím, že stál někde v těchto místech, aby do záběru dostal celý oltář i se mnou vysoko nad ním. Já sám jsem zatím vylezl nahoru na lešení. Když jsem se v jednom okamžiku obrátil, všiml jsem si ženské postavy, kolem níž byl věnec paprsků jako ze světla. Zdálo se, že má ruku na rameni dítěte a nad hlavou výraznou aureolu. Přestože v kostele byli v té době ještě další lidé, nikdo z nich si ničeho zvláštního nevšiml. Záhy se však objevil neobvyklý důkaz Ligetyho vize. Na jednom ze snímků vyfotografovaných místním taxikářem se rýsuje postava obklopená oslnivým světlem. Při podrobném zkoumání lze rozeznat, že před ní stojí dítě, jehož hlava je rovněž obklopena svatozáří. Domněnka, že jde o silně nasvícenou sochu, se nepotvrdila. Všechny zdejší zpodobnění Panny Marie se totiž od vyfotografované bytosti značně liší. Znalci katolické ikonografie připomínají, že Madonna bývá obvykle vyobrazena s Ježíškem na rukou a nikoli se stojícím dítětem. Pro případný podvod by tedy jistě bylo výhodnější zvolit známější pojetí. Své ano pravosti snímku vyslovila i maďarská tisková agentura. Její odborníci potvrdili, že s filmem nebylo manipulováno. Navíc napodobit onu zvláštní aureolu, složenou jakoby z tisíců blízkajících jiskřiček, je téměř nemožné. Pominout nelze také skutečnost, že Ligety, přestože stál vysoko nad oltářem, neviděl Madonu shora, ale před sebou. To vedlo některé odborníky k závěru, že Ligety pravděpodobně spatřil světelné postavy pouze ve svém nitru, a silou svého prožitku identický obraz zároveň promítl na exponovaný film. Opakovaná vidění Panny Marie zcela změnila život Kazimíra Domanského. Nejméně jednou za měsíc za přítomnosti mnoha svědků propadá tento muž dokonalé extázi. V takovémto okamžiku se mu zjevuje Matka Boží, aby jeho ústy varovala lidstvo před nadcházejícím trestem a nabádala k pokornému životu ve víře. Vyslovené memento není ovšem krutou výstrahou, ale spíše mateřským povzbuzením plným lásky a naděje. Počas ofiary všesvěty každý z Polsky, z Belgii i z Němec. Poselství Panny Marie a s ním spojené četné zázraky přitahují do Olavy tisíce věřících nejen z Polska, ale i z dalších evropských zemí. Poutníci očekávají duchovní povzbuzení, pomoc v životních nesnázích a mnozí i vyléčení ze svých neduhů. Podivná historie unikátních vizí Kazimíra Domanského se totiž zrodila v době, kdy po těžké autohavárii měl vážně poraněnou páteř a čekalo jej riskantní odstranění krevní sraženiny z mozku. V noci před operací měl pocit, že Matka Boží na něj pokládá ruce a vyzývá ho, aby vstal. 2. dne ráno skutečně začal chodit a zákrok byl již zbytečný. Nebezpečná sraženina zmizela a zároveň zcela ustoupily i další zdravotní potíže. Současně získal schopnost pomáhat dalším nemocným. Nyní vždy po prožité extázi vkládá ruce na těžce nemocné poutníky a předává jim svou léčivou energii. Většina z nich se prý skutečně záhy uzdraví. Ale pokud víme, žádný seriózní průzkum nebyl v tomto ohledu dosud proveden.
V místní kapli jsou však vystaveny desítky nyní již nepotřebných brýlí a berlí, údajně zázračně vyléčených. V Olavě nesporně dochází k záhadným jevům. Z očí této sochy Bohorodičky kanuly v roce 1986 krvavé slzy. Na Velký pátek se na 7 obrázcích Pana Ježíše objevily krvavé skvrny v místech ran po trnové koruně. Za přítomnosti stovek poutníků dne 26. srpna roku 1992 vytryskla z boku sochy ukřižovaného Krista krev a voda. Na fotografiích z okamžiku extáze se často nacházejí záhadné světelné prameny. Kněží, kteří se zpočátku k těmto událostem stavěli odmítavě, nyní zaznamenávají výroky, které Kazimír Domanský v extázi vysloví. Některé se totiž neuvěřitelně přesně naplňují. Předpověděl rozsáhlé záplavy ve střední Evropě, zemětřesení v Arménii a v Itálii a další přírodní katastrofy. Spoluautor knihy Jiskra Božího pokoje z Olavy, Valdemar Moškovsky, je přesvědčen, že daleko důležitější je především vliv těchto vizí na prostého člověka. Zázračné události v Olavě byly bezprostřední příčinou mého návratu k víře. Pravidelně jsem sice chodil do kostela a zúčastňoval se bohoslužeb, ale uvědomoval jsem si, že moje víra je tak vlažná a bezvýznamná, až mě to začalo velmi znepokojovat. Když jsem se dozvěděl, že Matka Boží se tady zjevuje, pochopil jsem, že jestliže je to pravda, pak Bůh nám chce cosi významného sdělit a zásadní povinnosti věřícího je zajímat se o obsah této Boží zprávy. Rozluštit poselství Matky Boží není příliš složité. Život na zemi se musí zásadně změnit, nemá-li dojít ke katastrofě. Jedině pevnou vírou v Boha, láskou k bližnímu a neustálými modlitbami lze totiž porazit síly zla a na zemi nastolit Boží mír. Katedrála v Chartres je bezesporu jednou z nejzáhadnějších staveb na světě. Rozkládá se na strmém pahorku poblíž řeky Eury, necelých 100 kilometrů jihozápadně od Paříže. Dnešní podoba chrámu pochází z počátku 13. století, když předcházejících 5 kostelů, vztyčených na tomto místě, zcela podlehlo ničivým požárům. Navzdory těmto tragédiím je pahorek považován za zcela výjimečný bod, v němž se koncentrují vlivné duchovní síly a z nějž vyvěrá neobyčejně mocný proud životodárné energie. Základy katedrály spočívají tedy na místě, které již od dávnověku přitahovalo lidstvo příslibem magického prožitku a duchovní proměny. Nejprve zde neznámí stavitelé vybudovali z neotesaných kamenů umělou jeskyni. Pak přišli kelčtí kněží, druidové, a jako kdyby neomylně vytušili, komu jednou bude tento tajemný prostor zasvěcen, začali náhle uctívat panu, která porodí dítě. Prokazatelně velmi dlouho před narozením spasitele byli totiž druidové obdařeni nutkavou prorockou vizí, že z Panny se zrodí Bůh. Z dutého hruškového kmene vyřezali sochu Madony a umístili ji do podzemí. Když se o ní později dozvěděli první křesťané, přicházeli se soše poklonit celé zástupy zbožných poutníků. Katedrála Notre-Dame v Chartres tedy stojí na místě, které je svaté Panně zasvěceno již po tisíce let. Samotný chrám, vybudovaný na přelomu 12. a 13. století, je jednou velkou hádankou. Geniálně promyšlená stavba nesmírně silně koncentruje proudy kladné energie. Zaplavuje člověka božskou inspirací, přetavuje jeho duši a pozvedá ji do vyššího duchovního stavu. V rozměrech, orientaci, poloze a symbolice svatyně je zakódováno takové množství vědomostí, že katedrála bývá v tomto ohledu přirovnávána k proslulé Cheopsově pyramidě.
Dodnes není známo, odkud získali stavitelé své úžasné znalosti a co všechno se nám pokusili sdělit. Některá z kamenných poselství se nám totiž stále nedaří rozluštit. Například proč stavitelé umístili do pravidelné dlažby jeden zjevně odlišný rozměrný kámen s nápadným výčnělkem. V pravé poledne o letním slunovratu pronikne úzkým průzorem v jinak temně barevném okně svatého Apolináře sluneční paprsek a přesně ozáří onen výčnělek. Znamená to, že v těchto místech je pod podlahou ukryto něco velmi významného. Záhadou zůstává udivující odolnost nejposvátnějších předmětů vztahujících se ke kultu Panny Marie. Ve 12. století bylo vytvořeno toto nádherné figurální okno s podobou Matky Boží. Věřící ji zbožně nazývají Naše paní z krásného okna. Spolu s rouchem, které měla Marie na sobě při Ježíšově narození a které kostelu daroval vnuk Karla Velikého, patří k nejuctívanějším svátostem a pokladům chrámu. V pátek 11. června roku 1194 zničil neskrotný požár celou první katedrálu. Kronikář o tom napsal: síla ohně byla taková, že skáze podlehly krovy i střecha a zřítilo se téměř všechno zdivo. V doutnajících troskách pod záplavou štiplavého dýmu a vířícího popele zůstaly netknuty pouze tato vitráž a vzácné Marijino roucho. Je to pouze náhoda, anebo máme uvěřit, že obě svátosti uchránil před skázanostným žárem zjevný zázrak? Od doby mučednické smrti Ježíše Krista se z kalného toku dějin vynořují drobounké ostrůvky zpráv o existenci pohřebního roucha ukřižovaného, na němž se dochoval zřetelný obrys jeho postavy a, jak se ukázalo později, i jedinečný portrét obličeje. Dnes je toto plátno uloženo v italském Turíně, kam se dostalo po strasti plné pouti několika zeměmi. A přestože již několikrát bylo vystaveno skutečné zkoušce ohněm, vždy zůstalo zázračně nedotčeno. Minimálně ve dvou případech se záchrana plátna zcela vymyká lidskému chápání. V roce 1532 se vzácná relikvie nacházela v savojské rezidenci ve francouzském Chambéry. 4. prosince zámecká kaple vyhořela do základů. Relikviář uvíznul uprostřed plamenů. Nesnesitelný žár dokonce roztavil i stříbrnou schránu. Přesto plátno nakonec vyvázlo jen s nepatrným poškozením. Po krátkém pobytu v Nice bylo pohřební roucho na sklonku 16. století slavnostně přeneseno do Turína. Neznámý pachatel se jej i zde v roce 1972 pokusil zničit ohněm. Škody byly značné, ale plátno zůstalo nedotčeno. Aby se situace neopakovala, byl tajemný obraz Krista uložen pod neprůstřelným sklem vysoko nad oltářem královské kaple Turinské katedrály. A právě toto opatření mohlo být osudné. Katedrála na jaře roku 1997 vzplála. Devastující požár zaútočil právě na tu část domu, v níž byla svátost uložena. Na opatření klíčů k odemčení pevně zabudované schránky nezbýval čas. A přesto byla vzácná relikvie včas přenesena do bezpečí. Hasič Mario Trematore byl totiž náhle obdařen udivující schopností a dokázal holou rukou prorazit nerozbitnou skleněnou tabuli, za níž byl Kristův rubáš uložen. Ředitel Mezinárodního střediska pro studium turínského plátna Pierre Luigi Bologne prohlásil, že síla, která vedla hasičovu ruku, byla znamením neproniknutelnosti Boží vůle. A také mnohé jiné komentáře se shodly, že tento čin byl vyslovený zázrak. K nové bazilice Panny Marie Guadalupské v hlavním městě Mexika přicházejí denně tisíce zbožných poutníků. Mnozí z nich absolvují poslední část své strastiplné cesty na kolenou, aby tak projevili svou pokoru, oddanost a nesmírnou úctu unikátní svátosti, která je zde vystavena. V moderních prostorách chrámu na čelní stěně vysoko nad oltářem je zavěšen neobyčejný portrét Panny Marie.
téměř 153 cm vysoký obraz svými zcela výjimečnými vlastnostmi uvádí do vytržení nejen věřící, ale i celé vědecké týmy. Již samotný vznik tohoto díla nese neklamnou pečeť zázraku. Jak vyprávějí staré letopisy, dne 9. prosince roku 1531 prožil rodilý Aztek Juan Diego neobvyklou vizi. Když časně ráno, jako téměř každý den, kráčel neschůdnou horskou krajinou do Tlatilolka na trh, spatřil u jedné ze skal vznešenou slečnu, jejíž šaty zářily jako slunce, jako by byly ušité ze světla. Zjevení o sobě prohlásilo, že je panou Marií, a vyslovilo přání, aby na místě zvaném Cerro de Tepeyac byla postavena kaple. Diego ihned spěchal za biskupem Juanem de Zumaragem a celou událost mu oznámil. Biskup odmítnul uvěřit, dokud nedostane pádný důkaz. Diego se vrátil 17. prosince a ve svém plášti nesl zabalenou kytici zvláštních květů, které mu prý darovala samotná Matka Boží. Když před biskupem a dalšími církevními hodnostáři květiny vysypal, na látce roztaženého pláště se objevil obraz svaté Panny. Důkaz z nebes biskupa přesvědčil. Na pahorku Tepeyac nechal zbudovat kostel, v němž byl později zázračně potištěný oděv vystaven. Výjimečnost obrazu podtrhují i další šokující fakta. Odborníci zatím nedokázali zjistit, jakým způsobem byla malba provedena. Ani po důkladném prosvícení se totiž nepodařilo objevit žádné předběžné kresby, dokonce ani tahy štětcem, anebo stopy jiné malířské techniky. Nositel Nobelovy ceny profesor Richard Kuhn z německého Heidelbergu dokázal, že ve vláknech ani na nich se nenachází žádná barva. Výjev tedy v žádném případě není namalován. A je svou podstatou vlastně fotografií, což po důkladném výzkumu potvrdili i experti firmy Kodak. Vyvrcholením této pyramidy záhad se stalo zjištění, že v očích zjevení se cosi reflexně odráží. Po tisícinásobném zvětšení se ukázalo, že v oku se zrcadlí výjev, který měla Panna Marie před sebou. Jasně lze rozeznat několik osob, včetně biskupa. Namalovat tolik postav se všemi detaily na tak malé ploše je naprosto nemožné. Jakou nepozemskou technikou tedy obraz vznikl? Naznačují jeho vlastnosti a neuvěřitelná odolnost vůči zkáze nadpřirozený původ. Lze uvěřit, že vyobrazení Panny Marie Guadalupské a další nezničitelné svátosti jsou skutečnými důkazy o existenci vyšší moci